První část. Poslouchejte. Dobrý den, chtěl bych požádat o trvalý pobyt. Co všechno budu potřebovat? Jak dlouho jste v České republice? Jsem tady už 5 let a 3 měsíce. Složil jste zkoušku z českého jazyka? No, teď jsem dostal výsledky. Skvělé, tak musíte mít vyplněný zelený formulář. Potom platný cestovní doklad, jednu fotografii, výpis z rejstříku trestu. Doklad o zajištění ubytování a o příjmech. A samozřejmě i ten doklad o zkoušce z českého jazyka. Ježíš Maria, můžete mi to napsat na papír, prosím? Určitě. Tady to máte. Promiňte, zapomněl jsem. Můžete mi dát ten zelený formulář, prosím? No, ten je tam vepředu. Aha, děkuji moc za pomoc. Naschledanou. Druhá část. Poslouchejte s českými titulky. Dobrý den, chtěl bych požádat o trvalý pobyt. Co všechno budu potřebovat? Jak dlouho jste v České republice? Jsem tady už 5 let a 3 měsíce. Složil jste zkoušku z českého jazyka? No, teď jsem dostal výsledky. Skvělé. Tak musíte mít vyplněný zelený formulář. Potom platný cestovní doklad, jednu fotografii, výpis z rejstříku trestu. Doklad o zajištění ubytování a o příjmech. A samozřejmě i ten doklad o zkoušce z českého jazyka. Ježíš Maria, můžete mi to napsat na papír, prosím? Určitě. Tady to máte. Promiňte, zapomněl jsem. Můžete mi dát ten zelený formulář, prosím? No, ten je tam vepředu. Aha, děkuji moc za pomoc. Naschledanou. Třetí část. Poslouchejte s vietnamskými titulky. Dobrý den, chtěl bych požádat o trvalý pobyt. Co všechno budu potřebovat? Jak dlouho jste v České republice? Jsem tady už 5 let a 3 měsíce. Složil jste zkoušku z českého jazyka? No, teď jsem dostal výsledky. Skvělé, tak musíte mít vyplněný zelený formulář. Potom platný cestovní doklad, jednu fotografii, výpis z rejstříku trestu. Doklad o zajištění ubytování a o příjmech.
A samozřejmě i ten doklad o zkoušce z českého jazyka. Ježíš Maria, můžete mi to napsat na papír, prosím? Určitě. Tady to máte. Promiňte, zapomněl jsem. Můžete mi dát ten zelený formulář, prosím? No, ten je tam vepředu. Aha, děkuji moc za pomoc. Naschledanou. Čtvrtá část. Čtěte růžový text. Jak dlouho jste v České republice? Složil jste zkoušku z českého jazyka? Skvělé, tak musíte mít vyplněný zelený formulář. Potom platný cestovní doklad, jednu fotografii, výpis z rejstříku trestu. Doklad o zajištění ubytování a o příjmech. A samozřejmě i ten doklad o zkoušce z českého jazyka. Určitě. Tady to máte. No, ten je tam vepředu. Pátá část. Čtěte.